den nebo večer, jmenuji se Michal Cimala. Tady to je nástroj Raketon. Já jsem sochař a designer a koncem 90. let v Berlíně, když jsem tam byl na stáži, tak jsem vytvořil znalezené trubky, užívané běžně pro průchod plynu městem. Jsem vytvořil takový první korpus, který vlastně jsem rozvedl tady do toho delšího tvaru. Ten první nástroj se jmenoval Berlino. Je to to, co vidíme za mnou. Berlino, protože to je podle místa vzniku a je to italský Berlín. Později, když jsem pokračoval dál, tak jsem zjistil, že je potřeba, aby se ty struny daly naladit, tak celou tu věc vystužit. Takže tím tělem, žlutým tělem, prochází přemostění, který je ocelový, a z něhož vychází k těm strunám dva snímače z baskytary a tady ta kobylka vlastně slouží k podlaďování těch strun a na konci jsou dva količky taky z baskytary, tak aby se to dalo naladit. Je to dvoutonový nástroj. Nějaké inspirace v minulosti by se asi dali k tomu najít možná v pravěku anebo v současné Brazílii, kde existuje nástroj berimbau, který je jednostrunný. Tohle je nějaká taková elektronická modifikace na ty jedno- nebo dvoustrunní nástroje, které se vyskytují od Afriky přes Asii až po zmíněnou Brazílii. Za chvíli předvedu, jak se na nástroj Raketon hraje. Používám k tomu celou řadu rekvizit, basový smyčec a smyčec houslový, ale taky různé rekvizity, například tady to míchátko na mléko, na kterým mám kábel bindry a říkám tomu zpívající kreveta a celou řadu paliček a náprstků. Takže za chvíli uvidíte, jak vlastně na tom vytvářím zvuk. V roce 2010 jsem dokončil sérii nástrojů hudebních objektů a byla vystavena v Hamburském umělecko-průmyslovém muzeu. Ta výstava byla výjimečná tím, že ty moje nové věci byly zakomponovány do sbírky barokních hudebních nástrojů. Dokonce tam nebyl problém otevřít vitriny s barokními kytarami a zavěsit tam některé z těch mých objektů. Také jsme tam měli performance. A na to navázala v roce 2011 výstava Shift v pražském DOXu. A ta byla obohacená ještě o kresebnou dokumentaci k těm nástrojům, jak to vznikalo, a fotodokumentaci různých performance.
Když to tak poslouchám, tak si vzpomínám na zážitek, který mě asi ovlivnil nejvíc, kromě pobytu v zahraničí, tak to byl zážitek z Pasek nad Jizerou, kdy jsme byli na lyžáku asi v 15 letech a byli jsme tam v muzeu lidových nástrojů a byly tam různé gusle, trumšaty a kontrabasy stlučené z prkínek, na nich byly natažené struny navinuté z ovčích střev. Byly to nástroje jednostrunné, dvoustrunné, trojstrunné a to se mi asi tak nějak vrylo do paměti a do podvědomí, že jsem se pak pokusil později, aniž bych to měl v plánu, udělat takový městský lidový hudební nástroj a sešlo se to vlastně v tom raketonu. Thank you.